Charitativní hokejové utkání odehrál v sobotu v Uherském Hradišti výběr známých osobností České republiky HC Olymp. Na zimním stadionu se utkal s celkem zastupujícím Luhačovické občanské sdružení Korunka, které pomáhá rodinám s postiženými dětmi ze Zlínského kraje. Výsledkem akce byl výtěžek 100 000 korun. Výtěžek z celé této akce se předá konkrétním dětem nebo konkrétním rodinám, které se starají o postižené děti. V kádru týmu Korunky se představili například bývalý závodník rally Roman Kresta, někdejší zlínský hokejista Martin Hamrlík a jeho trenér Rostislav Vlach i další podporovatelé a sponzoři. Olymp Praha pak reprezentovali mimo jiné herci Pavel Nový a Jiří Mádl nebo legendární hokejový brankář Dominik Hašek. Kapitánem jim byl herec a bavič Martin Dejdar, který bral utkání s humorem. My se připravujeme průběžně, takže nijak nestandardně. My máme tréninky každý týden, takže úplně v pohodě. Jaký máte cíl? Přežít, to je vždycky náš cíl, přežít. Mezi více než tisícovkou diváků měli možnost zápas hlédnout děti z několika regionálních dětských domovů. I pro jejich zábavu se konalo podobné utkání už podruhé. Tak my jsme v letošním roce začali spolupracovat se slovackou Beneficí, která vlastně pořádá akce za Karla Rachunka. A my jsme tady tuto akci dělali před 2 rokama v Brumově Bílnici, stejný tým HC Korunka proti HC Olympu Martina Dejdara. Právě zmiňovaná slovácká Benefice věnovala Korunce 100 000 korun a k tomu organizátoři 4. letní slovácké Benefice darovali 60 000 Václavu Šustkovi z Jalubí, upoutanému na invalidní vozík. Korunka navíc přislíbila tomuto chlapci dalších 40 000 z výtěžku vánočního koncertu dětem.